13 807 001 01 Nový život povstává z nicoty. A životy padají jako dešťové kapky. Řeka možností, co dělat, kým se stát, vyniknout, zapadnout do davu, pomoci jim, vytáhnout do války a zvítězit. Dobrou noc, má milá, dobrou noc. Zítra se vzbudíš do rozbřesku nového světa. Probuď se, jdou si pro tebe. Musíš se odsud dostat. Můžeš je trochu zpomalit a získat čas. Podívej. Soustřeď se. Tohle je augmentovaná realita. S její pomocí dokážeš ovlivnit svět kolem sebe. Přesuň se do chodby vlevo. Zkus zablokovat dveře od výtahu. Nemáš moc času. Ven z okna. Běž do Fixer's Hope. Je to bar, kde se scházejí hektivisti. Tam budeš v bezpečí. Promluv si s Deckerem. Řekni mu, že tě poslal Raycast. A teď honem.
Ale hleme se, návštěva. Co pak tu máme? Ptáčátko nám vypadlo z hnízdečka. Tady dole se to hemží spoustou divných existencí, holčičko. Měla se radši zůstat nahoře mezi slušnýma lidma. Hej, vypadám snad jako průvodkyně. Kamarádi, máte pocit, že mám v ruce žlutý praporek a vykládám o historii. Tohle je území gengu Seeders, holčičko. Tak kvůli čemu to doopravdy jsi, ha? Jestli pak si od policajtů, co furt vykládají, jak chtějí vyčistit... A teď se mrkneme, co pak máš po kapsách. Nikdo tě sem nezval. Takže se mi můžeš odměnit za pohostinnost. Nebo že bysme si tě tu nechali, ha? Máš kluka? Třeba by zaplatil slušnou částku, aby ti... Na to je trochu pozdě, pusinko. Teď už se rozhoduje, co uděláme s tou tvojí pěknou prdelkou a ještě jsme to nevymysleli. Ale.
Slezte z toho lustru, Donalde, vidím vás. Ale, zdá se, že je silně rozladěná. Jaký to s váma asi bude tam nahoře, když i tady dole se tak třesete, ha? Je moc čistá. Vadil jí smrad? Neviděl jsem. Slyšel jsi to? Skoncovala s Lorraine? Ta si o to říkala, to teda jo. Jo. Nemůžu říct, že by se mi po ní Fixer's Hope. O tom místě jsem slyšel.
Jo. Spousta ramenatej hackerů. Myslej si, že jenom oni svět učinějí jiným, lepším. Ha! Jestli chcete chcípnout, no, myslím jít pryč. Blbec, pitomec. Dobře. Ukážu vám, jak se odsud dostat. Před váma je tunel. Vyvede vás nebo tam ten žebřík, tak ten vede dolů do kanálu. Trvá to tam tudy díl a je to nebezpečný. Nech mě, vím, co dělám. Prostě poslouchej. Bývala tam dole chemička. Dneska je to tam samý hnusný výpar a břečky. No, jednou, dvakrát si čuchnout, to vás nezabije, ale po třetí by mohlo. A bacha na ty trubky a honem pryč, všechno v pohodě. Musíte být Ale do ty továrny nelezte, tam je to ještě tisíckrát horší. Tap, jo. Je to pár let, něco se tam stalo, tak to zavřeli. Od té doby se nikdo neobtěžoval tam uklízet. Držte se tunelu a nebudete riskovat prdelku. Já vím, tak... Pochybuju, že bude těžký ten zámek vybáčit. A jasně. Chyba. Jo, dál. Ale víte, co se říká. Nedrbej druhýho na šourku, když mu vadí zápach tvýho. Dobrý, ne? Jo, tohle se jí vždycky líbilo. Je to ten gang. Říkají si Sinners. Jsou to chmatáci, ale vy byste, kamarádko, mohla. Slyšel jsi to? Já jsem jí řekl kamarádko. Mohla byste je zastavit, aby se tu přestali promenovat sem a tam jako po Broadwayi. Je tu most. Odpalte ho. Co vy na to? Odpalte most a já vám dám klíč. Houby s octem se tím řeší, tak je povede někdo jinej a už je nejspíš vede. Houbeles, tyhle gengy? Kdepak? Jediný způsob, jak je odsud dostat, je zablokovat jim cestu. To je chytrý, moc chytrý. A pak, že pěkný ženský jsou vždycky blbý. Jo, pálí to. Maj tam za... Můžeš na ní spěchat, dělá nám laskavost. Tak co je nového s tím mostem? Dáváte si na čas, ale co by ne? Una... Proč? Slyšíš to? Ona se ptá, proč? Tady... Nebojte se, mám tu jídla, že mi vydrží spoustu let. Mně a mým kamarádům. Daleko od trablí, daleko od hluči... Huh?
Je to tady samý hacker a kyberkovboj. Tady mi nikdo nepomůže. Odejít, zůstat, uvažuj. To musí být Decker. Nejste náhodou Decker? Já jsem... Přišla pozdě, jasný. A zase vás to bude mrzet jako minule. A teď se koukej chovat přirozeně, protože toho chlapa, který stojí za tebou, jsem tady v životě neviděl a vůbec se mi nelíbí, jak se na tebe kouká. Dívá se na mě? Toho bych zvládla. Snad taky zvládneš udělat, co ti řeknu. Nemám tušení, jak se vám podařilo usmažit to CPDčko, Mary Jane, ale je na úhel. Pojďte dozadu, najdeme vám nějaké jiné. Pojď. Jasně. Díky. Sem.